finální trailer ke hře LEGO DC Supervillains, která vychází už příští pátek u nás, ale ve světě asi o 2, 3, 4 dny dřív. Se pak podíváme. Ale teď k tomu finálnímu traileru. LEGO DC Supervillains Launch Trailer. Plus 10. Jeden z mnoha důvodů, proč se na tuto hru těším, je, že to bude hlavně o záporácích. A jak je známo, DC má nejlepší záporáky. Teď mi řekněte, jestli to bude Mark Hamill nebo Troy Baker, nebo jak se jmenuje, ten jako daboval v Arkham Origin. Ale zní to jako Hamill. Crime Syndicate. Akorát Luthora nedobuje ten, co ho daboval v Batman 3. Pre-order už mám. Už mám. Krásný. Jinak teď tady máte obrázek té edice, kterou jsem si předobjednal. Deluxe edice. No spíš lépe řečeno sběratelská edice, když už. Teď nevím, co všechno obsahuje, ale asi 6 balíčků. A v každém jsou asi 4 nebo 5 postav a nějaký mise. Pak steelbook, pak figurka sběratelská Lexi Luthora s eskem na hrudi. Lexi Luthor, no. A dál už nevím, prostě tady máte no, ten obrázek, jinak jsem si to předobědával u JRCčka, takže super. Je tady napsáno, kdy to vychází ve světě, tady dole? Ne. Ale mám takový dojem, že to vychází oficiálně, jo, tady, 16. října, takže 3 dny před vydáním v Česku. U nás to vychází 19. co jsem tak koukal. Čili to vychází na pátek příští. Čili přesně za týden, he. Jinak, co se týče té hry, tak ji budu natáčet a udělám to tak, že každý den vydám jeden díl. Zatímco u WWE 2K19, tak vydávám dvě epizody každý den, protože natáčím My Career mod a ještě jeden mod, čili Showcase, takže vydávám dva díly denně. U DC LEGO Supervillains tak to bude jeden díl denně. To si dám, no. To bude fuška. Ale nevadí, protože na tuto hru se nejvíc těším. Stejně tak jako na 2K19. Tak jo. Tohle bude asi všechno, jinak by mě hlavně zajímal ten příběh, protože tam asi budeme v hlavní roli my, čili si tam budeme muset asi vytvořit svoji vlastní postavu. Takže jsem velice zvědav. Sakra, ten počítač nějak učí. Takže tohle už bude úplně všechno. Pokud jste si ještě hru nepředobjednali, nebo se tebe nechystáte, tak v JRCčku, pokud chcete deluxe edici, tu sběratelskou. Jinak sledujte mě na Facebooku, Twitteru, Instagramu, YouTube, tady máte dole na obrazovce odkazy, anebo v popisku tohle videa. A pokud se vám moje reakce líbila, dejte like, odběr a sdílení, tohle bude z mojí strany pro všechno, uvidíme se u dalších videí, tak zatím čus.